Ahoj všichni. Opět Belíny na 3 cívkách. Chci ukázat, jak se chová radiantní baterie při vybíjení přes invertor. Znamená, co máme? Nabíjíme mamut baterii radiantem. Na ní máme napětí momentálně 12,84 V. Na baterii primární máme 13, tolik poskakuje, protože baterii nabíjíme. A nabíjíme ji. Jako zdroj je Foxmer akumulátor, nabitý radiantem. Pro tyto jde přes měřící přístroj čínský, už jsme čínský, na invertor 12 V, 230 V. Tuto je nabíjecí zařízení. Nabití je 13 V, zde ukazuje, tady ukazuje 13, tak toto zde. A už vysáváme energii z radiantní baterie dost dlouho, několik hodin. Zde nám ukazuje tento měřící přístroj, že jsme vysáli z akumulátoru 9,8 Ah, skoro 10 Ah. Napětí na vybíjené baterii radiantní je takovéto. Podíváme se, už bude pod 12 V. To znamená takto. Je 10,98. Je, dá se říct, je plně vybitá, ale invertor ještě nesignalizuje maximální vybití baterie pískotem. Zanedlouho začne invertor pískat, což znamená, že je třeba odpojit napájecí akumulátor a začít nabíjet radiantní energii. To znamená, že my energii radiantní přes invertor spotřebováváme na dobíjení primární baterie Varta přes invertor a toto nabíjecí zařízení. Je to nabíjení neefektivní, protože jsou dost velké ztráty. Podíváme se na proudy, které obvodem tečou. Někde jsem tu měl ampermetr a tu je. Podíváme se, kolik je spotřeba, přímá spotřeba z baterie na vynulujeme a podíváme se na plusu z baterie
nám teče proud do invertoru 6, a něco ampér a nabíjení přímé je jen takové velké, to znamená ztráty jsou velké. Invertor už začíná signalizovat podpětí baterie napájecí. To znamená, že napětí je nyní 10,7 a něco, tedy my odpojíme invertor, kde ho odpojíme invertor a vidíme na měřícím přístroji, že jsme získali jsme z primární baterie 10,16 Ah. 10,16 Ah, ale je třeba říci, že jsme zatěžovali baterii dost vysokým vybíjecím proudem 6 a něco ampér, což podle katalogu je v pořádku, protože baterie má 62 Ah, to znamená, můžeme ji zatěžovat 6 ampérami, ale aby byl protokol C20, je ideální do 3 ampér. To jsme mi nesplnili, což jsem chtěl tak otestovat. A tu vidíme už, jak se baterie z 10 a něco voltů vrací se do pomalu se napětí zvyšuje svojí setrvačností, inercí, ano? To znamená, že když ji chvíli nechám, může docílit zpětně 12 voltů, i když byla hodně vybitá, silně vybitá a dost vysokým proudem, znamená maximálním dopustitelným proudem katalogovým. Zde nám běží nabíjení mamuta, což nás zatím nezajímá. My zapíšeme hodnotu, to znamená, že jsme získali z radiantní baterie 10,17 Ah, což tu zapíšu, 10,17 Ah. Pokud bychom vybíjeli proudem C20, to znamená 3 ampérami, můžeme získat paradoxně jednou tolik energie, to znamená ne 10 Ah, ale i kolem 20 Ah. Při stejných parametrech. Tak funguje chemicky a možná ještě jinými vlivy akumulátor. Tedy teď jsme dosáhli inercí, to znamená setrvačností baterie, se stabilizuje kolem 12 voltů a je čas začít ji nabíjet radiantním proudem nebo je radiantním napětím. Vypnu generátor, který běží v režimu normálním, bez jakékoliv rezonančních doplňků. Odpojím napájení invertoru. Napájení invertoru odpojím a připojím generátoru
bedíny, nabíjení. Nyní je generátor vypnutý, protože při manipulaci se zapnutým generátorem by došlo okamžitě k spálení tranzistorů, neboť napětí zde přesahuje 300 V a tranzistory jsou na maximální napětí 260 V. Teď vezmu kabely od měřícího přístroje, zapojíme, aby jsme viděli, jak se nám napětí bude měnit. V této mrtvé poloze máme 12,06 V a zapustíme generátor. Udělal jsem malou změnu, že na magnety jsem přicucnul ještě tyto feritové magnety pro zkrácení impulzu, ale otáčky nemůžu zvyšovat, protože by magnety začaly vyletovat, oni jsou vlastně jen takto na svoji vlastní sílu magnetismu jsou přicucnuty k sobě. To znamená, my zapojíme nabíjení radiantní baterie, musíme opatrně, aby jsme neudělali chybu. To znamená sem a rukou nejdříve točíme doleva, to je ohledně tranzistorů, oni se jakby oživí a potom zapustím rotor generátoru a už budeme vidět, jak nám napětí radiantu vzrůstá. Vzrůstá nám ze začátku dost rychle, spotřeba primární baterie, to znamená proud, který jde do systému, je takovýto, je 1,33 ampéry. Proud se ještě trošku změní, až se celý systém synchronizuje tak, jak je při těchto otáčkách. Napětí nám vyrostlo na 12,23 V. Nabíjení v této fázi jde celkem rychle. Postupně se bude nabíjení zpomalovat. Nejpomalejší bude kolem 13 V, to znamená od 12,7 do 13,1 bude dlouhodobější nabíjení a vzestup napětí. A potom opět ke 14 a 15 V se nabíjení bude urychlovat v souladu s tím, co i sám Bedini tvrdil. To znamená, toto jsem chtěl ukázat všem, kteří pracují na podobném zařízení nebo na stejném, jak vlastně funguje vybíjení radiantně nabité baterie přes invertor, přes nabíjecí systém a nabíjení primární baterie. Závěr je ten, že tento způsob je velmi neefektivní, neboť nabíjím baterii primární kladnou 2 ampéry a přitom tyto dva systémy, invertor s nabíjecím zařízením, sežerou 4 ampéry, tedy celkově
6 ampér a jen 2 ampéry jsou dávané do primární baterie, tedy neefektivní. Je třeba vymyslet neboli udělat efektivnější nabíjení neboli předání energie z radiantu do normálního akumulátoru. Předpokládám, že je možné měnit baterie radiantně nabité mezi sebou. To znamená, že nabiju radiantní baterii, dám ji jako primární a budu nabíjet vybitou radiantní baterii. Potom naopak. A můžu mezi tím i čerpat energii přes invertor a napájet tím například počítač nebo něco jiného. Zde máme za tuto krátkou chvíli se baterie vybitá, jak jste viděli. Napětí se zvýšilo na 12,33 V a bude i nadále pokračovat. Ne však touto rychlostí, ale bude se nabíjení zpomalovat. Velmi efektivní je po hodině nebo 2 zařízení stopnout a nabíjet druhou baterii, tuto nechat odpočívat, chemické procesy a záporné rezistory v baterii nadále spolupracují s okolním prostředím a baterie se vyrovnává a chemické procesy se stabilizují a během 2 hodin opět začít nabíjet a nabíjení opět začne vyrůstat větší rychlostí. Toto střídání je velmi efektivní při nabíjení. Je možné tuto baterii nabít během 3 hodin s tím, že dodržíme časové intervaly nabíjení a pauzy, to znamená nenabíjení. To by bylo prozatím všechno. Tu vidíme, že napětí na vybité radiantní baterii jde hezky nahoru, to znamená, baterie je pěkně už formátovaná a přivyklá na druh nabíjení, který tu máme. Systém spotřebovává 12 V, 1,3233 ampéry, což je velmi dobré. Tato baterie karta vydrží fungovat při odběru. Ano, to je signál, že bude vypínat. Ampermetr, to nás momentálně nezajímá. Otáčky jsou 250 RPM a zde už nám vyskakuje napětí na 12,37. Přátelé, to je všechno, co jsem chtěl zatím ukázat. Ještě tranzistory jsou studené, doslova studené, víc studené